Což a dneska to bude u vlogisku, tady umí být stěné, tamhle máme to. Dneska to bude Sparta vs Galatasaray. Já už je ten zápas typu, tak jak vám to řeknu, je to 2-0 pro Spartu. Vy už víte, jak to dopadlo, já ještě ne. Každopádně, jdeme na to! Jdeme na Spartu! Woo! To tady je kebabů, ty vole, to jste ještě neviděli, ty vole. Tady je fakt kebabů jak nasráno, ty vole, to jste ještě neviděli, tady kebabů na jednom místě, ty vole. Jsem tady a zjistil jsem, že tamhle dole pod náma, tamhle dole, tam je nějaká familiar, vole, kebabů. Jinak tady už je tak, tamhle kotel zavřeně plný, tady buče, vole, tamhle na Pikola to se raje. Tam jako tam je tak jako tak přibližně tak 20, ale ne tady poslední tak jako tak 100, ale ne, jako možná méně, nevím. Ale teďka teprve přišli golmani, jo, jejich, co teda mám taky dementní slovo, ale prostě UEFA kámo spíčená. Ale mám se vždycky, jo, to se dají, ty bučel se tady samozřejmě nějak jinak. Ale jo, vypadá dobře zatím. Hači! Tady je atmoška, tam máme naše borce, tu už jsme radši už ani se nevracejte, kuci, vole, to už je jenom 4, vole. No, tam je naš rozhodčí z Británie, kuci, no, skvělý. Tam je naše nová tribuna. Si nás měli nahoře, tady máme, vole, tohle, kámo, proč, prostě, tady je, vole. Ještě jsme dostali choreo, krásné, máme modré choreo, vidíme, jak to vypadá v televizi, pokud to nejdu, tak tady dám, střihnu vám to sem, uvidíme, jak to dopadne. Máte gol, ty vole, ano! Take over, take! Modrej, takže se nejdu v televizi. Tam ještě to hoří, tam to hoří. Ty vole, tam ty prskavky, ale. Ej, krávo. Ej, vole, ano.
Ty vole, tam to hoří, ty vole, tam to hoří. Ta paluba jak je náhodnej, ty vole, random goal, kámo, tam měl ty nějakýho random cápka, ty vole. No, že je projde tady, kámo. Ježišmarja, ty vole. Super random goal, kámo, co to bylo za goal, prostě to ani není goal, ne, ty vole. Prosím, VAR, vole, VAR. Prosím, zruš se, vole, zruš ho, vole. Prosím, zruš ho. Kurva. Aj, tak rajta. Tam to už opravil, ale... 16. minuta. Nějaký random cápek prostě, kámo. První poločas! 1-1, jdu rychle se vychcapit. Tady je krásný výhled tady. Celý tu, jak nasrám. Krávo. 1-1 aktuální poločas, bohužel dva gól, vlastně jeden gól neuznaný. Uvidíme to dál. Rock, man.
Matek je vole! Do práce stát pivo a pálit pyro a zpívat Sparta šampion. A zase skončíme tam, co začali, je to tady. Po tady tom vlogisku mám úplně hlasivky, úplně vřití, protože to tady druhé teďka dám. Už vím i o Lostovým příští, je to samozřejmě Liverpool, jak už jedni víte. Vidíte, tady už to mám, tady už to je skoro hotový, už mi tady chybí poslední věc a to je tohle, co taky vidíte. Takže uvidíme se u dalšího vlogisku, doufám, že to bude třeba Liverpool, uvidíme. Vidíme se dalšího vlogisku a zatím čau!